Takže ahoj, já vás zdravím a děkuju, jestli jste si tohle video pustili. Chtěl bych se vyjádřit k probíhajícímu konfliktu mezi raperem Rytmusem, Rugbym a tak dále. Tento můj vlastní názor buď můžete přijmout, nemusíte. Je to pouze můj pohled na to, jak já to vidím. A proto bych byl rád, kdybyste to i respektovali. Jsem dlouholetý fanoušek Rytmuse, takže už z toho vyplývá, že se ho v tomto názoru chci zastat. Celý spor vzniknul tak, že Rytmus natočil video o tom, co pro něj hip-hop znamená. Natož Rugby udělal diss a Rytmus samozřejmě odpověděl svým videem, kde mu pomohl i Separ a Momo, jestli se nepletu. Ano. Tak v čem spočívá můj názor? V tom, že hodně v diskuzích se teď probírá, jestli Rytmus je lhář, jestli dokáže na lidi házet jenom špínu, že vůbec není to tak, jak si my myslíme, nebo jak on nám to prezentuje. Já to beru z jeho pohledu. Natočil video, proč cení hip-hop. Proč taky ne? Začal před 10-20 lety, byl to obyčejný kluk, jako jsem třeba já, nebo vy, kdo se na mě zrovna teď díváte, a snil o tom být hip-hopová hvězda. On to dokázal. Dokázal udělat něco, co se tady nikomu nepovedlo. Dokázal postavit scénu a tomu nikdo nemůže upřít. Ano, jsou tady ostatní repeři, ale komu se to povedlo? Kdo zprofanoval prostě slovenský a český hip-hop, kdo tomu dal tu základní cihlu, byl jeden z těch prvních, kdo to dokázal, Kontrafakt, Ego. A proto udělal diss na Rugbyho, kde zmiňuje, že je to skurvisyn a neumí rapovat. Ano, a hlavně tam zmiňuje to, že si říká tolik peněz, kolik on si říkal za 10 let, kdy musel tvrdě makat. A v tomhle mu musím dát za pravdu. Že člověk, který tvrdě dře, maká na sobě, musí zažít to, že nemá prostě peníze a snaží se dostat nahoru, dokáže to a pak přijde člověk, který dokáže se svíst jenom na té vlně, jak Rytmus říká. Vemte to tak z toho pohledu, že to tak opravdu je. Že je tady vlna teď houseu, progressive house, komerční, Avicii, David Guetta, Nicky Romero, Hardwell, je tu Pitbull, Flowrida a on zjistil, že se na tom dá vydělat. A to udělal Rugby. Nedokázal nic jiného, jenom se svíst na té vlně. Natožto Rytmus se prostě vypracoval. Dobře, dělal underground, ale pochopte to. Když se prostě ničím chce člověk živit, tak nemůže dělat něco zadarmo. Vy byste taky nedělali něco, za co byste nedostávali peníze. Takže musíte to pochopit, že prostě Rugby se svezl na té vlně, viděl na tom ty prachy a teď prostě si o sobě myslí, že je hvězda. Přitom vlastně nedokázal nic. A tady se musím zastat Rytmuse. Ať je jakýkoliv, používá nadávky, ale má svůj styl a něco dokázal na té slovenské scéně. Dokázal položit základy, kdo by neznal Kontrafakt, Rytmuse, Ega, Anis, prostě tohle jsou hvězdy. A tady je právě ten problém, že Rugby se svezl. Natož to udělal ten diss, kde děkuje Paťovi, že ho zviditelnil a že používá jenom nadávky nebo že zpívá, ale Rytmus dokáže, jde s dobou a nasazuje tady tu laťku. Dobře, občas prostě zpívá, ale je to furt R&B.
má pár elektrosongů, ale nemůžu říct, že Rytmus by si to nezasloužil. Já stojím plně za Rytmusem, ať jsou jakýkoliv další videa. Teď si nemůžu vzpomenout na poslední video. Kouknu se. Ano, na poslední video, který vydal Moloch a uráží tam Rytmuse Ega, ale tady jsem zase u toho uráží Ega, že je ten stejný jako rugby, ale to vůbec není pravda. Ego makal na sobě, makal na sobě, byl v kontrafaktu, repoval a to, že udělal jednu písničku, neznamená, ho nestaví na stejný level jako je rugby. Rugby si na tom založil image. A to, co říká Moloch, dobře, vůbec vyslechl jsem si ten názor, ale prostě mě to nějak nezvyklalo, abych se Rytmuse nezastal. A myslím si, že Rytmus, Ego a Nis Kontrafakt si zaslouží být nejlepší a mají na to právo. Tímhle bych chtěl ukončit i video. Doufám, že jste si to poslechli až do konce. Je to můj osobní názor, nikomu ho nevnucuju. Pouze jsem se chtěl vyjádřit k dané situaci, která probíhá v Česku a na Slovensku. Takže vám moc děkuju a mějte se hezky.